z Valdštejna. Dobrý večer! Vy už jste tady trčka! Trčím tady už celou věčnost. Jak to? Vždyť vás zapíchli až po mně! Nevím, generalisime, možná mají v nebi na příjmu bordel. To mi povídejte. Hned mě tam čapli, svlíkli do noha a udělali mi kompletní osobní prohlídku, že prej mám v papírech nějaký nepřihlášený lidi. Neměl jste si dávat tolik titulů. Už jsem je tady říkal. Tak hrozilo, že se s tímhle programem probouráme až do právě dnes. Já za to nemůžu. Občas jsem vyhrál nějakou tu bitvu a lup, už jsem ho tam měl. Další titul! Stejně, vévodo, to by mě nenapadlo, že ta smrt bude mít takovejhle fofr. Ještě jsem si říkal, zítra si zajdu k apatikáři pro nějakou mastičku na potenci. Už to asi nestihnu. Vy si stěžujte, trčka, vy jste měl život. Jestli pak víte, jak vám přezdívala děvčata na Českolipsku, trčka? Nevím. Zástrčka! To jo. A potom rozdvojka a prodlužovák. A jestli pak víte, jak vám přezdívala děvčata z Dubí? Nevím. Nulák! Ano. Stáru potom ano. Ale stejně se mi od císaře líbilo, že i když nás nechal zamordovat, tak za nás nechal na 3000 místech v celých Čechách sloužit zádušní mši, parchant. To mi ani nepřipomínejte, tady ve dne v noci za mnou pořád chodí nějaký anděl a vyřizuje mi pozdravy z kostela v Litoměřicích, v Okříškách, v Řičce. O tam teď taky? Ano, a v Řeporích. No, tady je zase jeden. Nejnovější zprávy, la, la, la. Co to je? Já myslel, že jsme v nebi. Co tady dělá Saxána? A nejznámější seriálový vožhrala je tady. Nekomunikujte s andělem, a jsou na lidský věcí háklivý. Hrej, hrej radši, hrej. Teď a tady? Ano. Já, že mám malý nos? Ne. Hrozný mám! Ty sploskonosý blb! Slyš, co ti povídám? Na taký přívěšek, jenž zdoby ti mě rád. Hraješ si rána! Šachy hrej! Jsi na tahu! Jo, kamaráde, na pořádným tahu už jsem nebyl, ani nepamatuju. Jsi na tahu, protože máš bílý. Já jsem vodu jak živa pil jenom červený. Tak, pánové, chcete slyšet tu zprávu? Zvedněte ty haxny, nebo vás vytřu jak kapra. Kriste, pane, tak tohle je tady taky. Tak to jsme definitivně v pekle. Jsi dostal mokrým hadrem přes ksicht. Před ní nemluv o žádným čertovi, ona je taky na to háklivá. Poslouchaj, trčka. Jestli je tohle to nebe, jak to asi vypadá tam dole? Blbě, peklo je zavřený. Mají tam přicpaný kádě. No, proto nám sem posílají takový ksindl, jako seš ty. Mírni se, svatá Iveto. To je přeci Valdštejn, císařův oblíbené. Proto dal odkráglovat, že jo? Co odkráglovat? To byla nehoda! Takže ty jsi si dal šlofíka a jakoby náhodou si se napíchnul vrahounovi na halapartnu, že jo? Dejte, prosím vás, my jsme tady v nebi, buďme na sebe hodní. Teď jste mi připomněl nejnovější zprávy. Vy už tady dlouho nebudete.
Vás si škrtám, člověče. Jak to, když jsem teď přišel? A proč si myslíš, že se tady uklízí, člověče? Výměna. Tady všecko letí rychlejt. Rekvalifikace. Zatímco jsi se vykecával s celníkem a ubylo 300 let, no. Ale za minutku pašupačíš zpátky na zem. Tak. Takže konečně budu v Čechách císařem. To těžko. V dalším životě budete nějaký zvíře nadaný dramatickým talentem. Prase? Něco horšího. Vidra. Ale to znamená, že jsem přišel o všechen svůj valštejnský majetek. Vždyť po Bílé hoře mi patřila polovina Evropy. To můj valštejnský palác. No, tak tam už teď schůzou jiný páni. Sice jim toho tolik nepatří, ale důležitý jsou za tři valštejny. Co budu v tom novém životě já, až se vrátím na zem? Šlechtic asi ne, že? Kde pak? Ale špatně se mít nebudete. Tady čtu, že budete nejznámější kuchařka s odbarvenýma fousama, navíc permanentně těhotná. Ty budeš vypadat hůř než dneska. Tohle byl fór, ale opravdu. Tak jedeme, jedeme, šup, šup, hezky šup, šup. Zpátky. Nebudete tam ve špatné společnosti. Třeba Žižka, ten už je tam. A Kozina? To jsem měla teď a Janošíka ještě včera. A ten Žižka, ten je dole zase jako Žižka. Ale depak, tady píšou nějaký Ransdorf. Ransdorf? Ten mi patřil taky. Ransdorf. Neznám. A Kozina je kdo? Busková? Já bych chtěl vědět, kdo je ten, jak jste říkala. Co bohatým bral a chudým dával? Janošík. Ano. Tak ten se teď jmenuje Špidla. No tak, vzhůru na zem. To se mají v Čechách na co těšit. Jednou na rohu oslovíš děvče a začneš o lásce pět. A ona řekne ti pěvče, kéž by vám bylo míň let. Řekneš, se laví, tím to končí. Až jednou budu u konce své písně, až ticho ovládne sám, se tváří vyčtu vám výsměch, až budu stát opodál. Řeknu se laví, tím to končí pán. Nebaví, hrajte ještě dál naposledy. La la la, la la la, la la la, la la la. Se laví, tím to končí dál, a to mě nebaví, nebaví, hrajte ještě dál. La la la, la la la, la la la.
Indické přísloví praví, na zítřek můžete odložit cokoliv, ale nezapomeňte na zítřek odložit hněv. Hezký večer.